Ahoj, jsem Kájí. Vítej v mém hedvábném světě. Je prosinec a v našich končinách je to dost nehostinný čas. Venku je sichravo a pošmourno, a tak jsem se rozhodla namalovat obraz v nějaké zářivé barvě, aby se mi zlepšila nálada. A jaká barva je zářivější než sluníčkově žlutá? Takže se pouštím do obrazu Žluté pole. Je zajímavé, jak jsme my lidé na barvy citliví, jak nás barvy ovlivňují. Teplé a veselé barvy nám zlepšují náladu, naopak tmavé a studené odstíny nás rozesmutní. A stejně jako barvy ovlivňují nás, tak i my ovlivňujeme svými pocity a náladami výběr barev na obraze. Když je člověk v dobrém rozpoložení, a to vím ze své vlastní zkušenosti, sáhne spíše po světlých a zářivých barvách, které v danou chvíli lépe odráží jeho pocity. A když je člověk smutný a sklíčený, použije spíše tmavší zemité tóny, vystihující jeho nitro. Zajímavé je, že s rozpoložením našeho nitra souvisí nejen výběr barev, ale i výběr výtvarné techniky. Při dobré náladě tvoříme tak nějak lehce a rozmáchle, vybíráme si jemné, tenké barvy, jako je například akvarel, a necháme tvorbu svobodně plynout, abychom naši pohodu přenesli na papír a na diváka. A když máme těžkou chvíli, je i naše tvorba tak nějak těžká. Barvu nanášíme nejraději v tlustých, neproniknutelných vrstvách. Jednotlivé hladiny se na sebe vrší a překrývají a jakoby stále se vracíme k jednomu bolavému bodu, k našemu bolavému nitru. Nakonec je v zásadě jedno, jakým způsobem obraz vznikne. Důležité je, že dokáže předat a vzbudit emoce a člověk, který se na něj dívá, začne přemýšlet o svém nitru. A to by pro dnešek asi stačilo. Tak ahoj příště.